Já bych si dal velký No, polštu, zdarec, ještě jsi se něco koukal na tohle video, který právě teďka běží. zjistím. Já to, že Tak, máme zastaralé. jsme Neber chlastali. to nějak vážně. Nebylo to dobrý, byl to špatný večer. Nějaký pivka možná hrály roli. Možná trošku he. Prostě je to v důsledku asi toho, že máme nějakou nemoc, A to by se možná měli natáčet, ale prostě nám nebo nevím, jak bych to vysvětlil. Neber to tak, že by se byl nějak nebezpečný pro společnost, prostě je to... Je to občas... Děkujem, že se díváte. Vývoj, ale vole, úplně!